Od roku 2009 je odborné učiliště Hradec Králové zapojeno do projektu s názvem UNIV 2 kraje. Projekt UNIV 2 kraje je národní projekt Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy, jehož řešitelem je Národní ústav odborného vzdělávání a je spolufinancován z Evropského sociálního fondu a ze státního rozpočtu České republiky. Tento projekt pomohl naší škole stát se centrem celoživotního učení, kde vedle své tradiční výuky budeme nabízet i různé formy vzdělávání pro dospělé. Hlavním cílem projektu je zapojit odborné školy do poskytování dalšího vzdělávání, naučit pedagogy připravovat programy dalšího vzdělávání, u pedagogických pracovníků prohloubit profesní kompetence v oblasti andragogiky a lektorských dovedností. V první vlně tohoto projektu naše škola vytvořila a pilotně ověřila vzdělávací program dílčí kvalifikace, úklidové práce v ubytovacím zařízení Pokojská. Výuka probíhala kombinovanou formou v rozsahu 120 hodin a byla rozdělena do 8 povinných modulů. Pro druhou vlnu projektu jsme vytvořili a současně v těsné spolupráci s Úřadem práce v Hradci Králové i pilotně ověřili vzdělávací program profesní kvalifikace, výpomoc při přípravě pokrmů. Kurz probíhal v učebnách pro teoretickou i praktickou výuku v prostorách našeho učiliště. Uchazečům byly školou poskytnuty potřebné učebnice, učební texty i pracovní oblečení. Výuka se realizovala kombinovanou formou v rozsahu 100 hodin a byla rozdělena do 5 povinných modulů. Bezpečnost práce, požární předpisy, ochrana životního prostředí, technologie přípravy pokrmů a nápojů, skladové hospodářství, provádění hygienicko-sanitační činnosti v potravinářských provozech a obsluha technologických zařízení a nakládání s inventářem. Jednotlivé moduly byly zakončeny praktickou zkouškou, ústní zkouškou a závěrečným písemným testem. Účastníci po úspěšném ukončení kurzu obdrželi certifikát o absolvování kurzu. Pro třetí vlnu projektu UNIV 2 kraje tým vyučujících připravuje vzdělávací program z katalogu Národní soustavy kvalifikací, výpomoc při obsluze hostů. Naším hlavním cílem vzdělávání dospělých je připravit uchazeče kurzů na zkoušku před autorizovanou osobou a získat osvědčení profesní kvalifikace zařazenou do Národní soustavy kvalifikací a skladbou připravovaných vzdělávacích programů umožnit uchazečům složit na našem učilišti závěrečnou zkoušku z oboru stravovací a ubytovací služby, čímž dosáhnou středního vzdělání s výučním listem.